Posloucháte, jak to vidí biskup Václav Malý. Záznam tohoto pořadu si můžete poslechnout už za hodinu v audioarchivu na našich webových stránkách. Needitovaný přepis dnešní debaty najdete už zítra také na našich internetových stránkách na adrese dvojka.rozhlas.cz. Vatikán odvolal bez zjevného důvodu trnavského arcibiskupa Roberta Bezáka. Jak to vidíte? Já vím, že to je pro vás asi citlivá otázka. Je to citlivá otázka. Já mohu svědčit o tom, jak jsem pana arcibiskupa Roberta Bezáka osobně poznal. Měl jsem tu čest, že jsem s ním loni právě v tuto dobu vystoupil na festivalu Pohoda v Trenčíně. To je jeden z největších hudebních a kulturních festivalů na Slovensku, který má bohatou tradici. A ta diskuse s ním byla velmi zajímavá, plný stan mladých lidí, a on se ukázal jako člověk, který dovede oslovit mladou generaci. Já nemám zdaleka takovou schopnost jako on, abych oslovil mladou generaci. A zároveň byl takový živý a samozřejmě působil jako chlap. A teď, když řeknu jako chlap, tak tím nemyslím nějaké chlapáctví nebo nějaké siláctví, ale člověk, který je o něčem přesvědčen a který mluví o tom otevřeně, co si myslí. A ti lidé to vystihli a několikrát tedy odměnili to jeho vystoupení obrovským aplauzem. Já jsem tam neseznal, že by se tam dopustil nějaké úchylky od církevního učení. On to je člověk, který především tedy mluví civilně. A to myslím, že je důležité, protože sám o tom něco vím, žiji v české společnosti, jak někdy těžko člověk vysvětluje náboženské pozadí civilním jazykem, jak musí vysvětlovat pojmy a podobně. A podle mých zkušeností on toto velmi dobře tedy uměl. Jak se díváte na tu masovou podporu, která se teď Bezákově dostává? Je to snad poprvé, kdy se slovenští věřící vlastně protiví vůli Vatikánu, ne? No, je zajímavé ta reakce. Já samozřejmě nemohu mluvit o tom, jaká byla situace v té trnavské diecezi. Vím, že tu arcidiecezi převzal s některými otazníky ve finanční oblasti, ale o tom nemohu mluvit, protože nemám informace. A je přirozené, že nový biskup, který stojí v čele diecéze nebo arcidiecéze, tak si také přivádí nebo si zvolí ty nejužší spolupracovníky. Takže to je nutná vždycky změna, ke které dochází v každé diecézi. Jak vedl personální politiku, o tom já nemohu mluvit, protože tu situaci neznám, ale zdá se mi, že to rozhodnutí má charakter mocenského rozhodnutí. A víte, mluví se tedy o autoritě. A to je taková otázka jako širšího významu. Já chápu, že prosazovat autoritu je třeba především pevností přesvědčení, že člověk jako duchovně přesvědčí toho druhého, že na něčím stojí. A jakmile k té autoritě je používána sila, silácké řešení, moc, tak už ta autorita potom ztrácí trošku na věrohodnosti. A myslím si, že v tomto případě také trochu chybí reflexe té situace církve na Slovensku, protože i my Češi máme dojem, pokud se vůbec o Slovensko zajímáme, že Slováci jsou věřící a že to jsou jednodušší věřící lidé. Ono to zdaleka tak není pravda. Samozřejmě, že ta tradice je tam více zakotvená, že je to církev ještě částečně lidová, ale na druhé straně já sám tam znám několik skupin velmi bystrých hlav z řad katolíků, kteří o věcech přemýšlejí ve širších souvislostech a jímž je tedy vzdálena jenom taková opakovaná tradice. Tím spíš právě se chci zeptat, jestli není opravdu chyba, že se věřícím nedostalo od svatého stolce srozumitelné odůvodnění toho nečekaného kroku, protože takto se vytváří podhoubí pro různé konspirační teorie. Právě. A o tom si také mluvit, je vyžadovaná poslušnost, brát to rozhodnutí takové, jako je. A to je zase širší otázka, kterou bych chtěl jako zmínit. Poslušnost vždycky je spojena s odpovědností. A už slovo odpovědnost má v sobě dát odpověď. A aby člověk, který je poslušný, mohl být odpovědný, tak je také třeba, aby k důvodu své poslušnosti mohl dát odpověď. A této odpovědi se zatím tedy od těch, kteří o tom rozhodli, nedostalo. A je třeba tedy s lidmi jednat jako s dospělými, je třeba si uvědomit, že potom, ano, jak jste zmínil, dochází k mnoha spekulacím,
neoprávněným, že lehko se potom očerní ten nebo onen. Takže to rozhodnutí týkající se odvolání pana arcibiskupa Roberta Bezáka má širší souvislosti a tady i já si kladu některé otazníky. Ale je rozhodně třeba říci, že ten člověk se nedopustil nějakého závažného mravního přestupku, že tam v tom hrají roli nějaké jiné důvody, o kterých já jako nevím. Já to vidím z dálky, ale znovu ty opakuji, že pokud jsem ho poznal, tak to byl člověk, který se snažil o otevřenost, přímost a to, co si myslí, tak také říká.